Přestaň. Nemáš teda světlo. Dej si, prosím, zůl se úplně, zlubni z toho. Dej si, Radek, to dobré. Dej si. Teď hodíš šápu. A. To je dobré, no. A to je dobré. Je to vidět na tebe, no. Taký pyrostan, že? Jo, dát. Ty vole, teď máš taky na to. Já mu poznal uši. Co? Jak je tlačí, ale jestli to měl uši. Zelené uši? Ne, zelené. Já jsem řekl zelené? Jo. Jo, řekl si, Já jsem chtěl říct, Co to motáš? já jsem chtěl říct, že tlačí v uších. Evi, hůl. No Evi, ty jsi právě. Ty nehůl! On už je zhulený, on chce hulit jenom. Já chci něco jiného. Nehůl, kamo. Přihoďte ho si k tomu se. Člověk nemůže být ani uvolněný. No, musí